My jsme byli poctěni velmi tím, že jsme byli osloveni jako jedni ze čtyř, kteří by měli ověřit pilotní projekt spolupráce s rakouskými vinaři pod názvem Sklepní uličky vypráví příběhy. Kraví horí, vesničko na strání, v mém srdci skrytá, ze skrýpku kytičko, něžná si uvítá. Tam každé srdéčko pokřívá. S pohárkem vínečka každý zpívá. Tam každé srdéčko pokřívá. S pohárkem vínečka každý zpívá. Republice Kraví hora se v loňském roce podařil navázat kontakt s centrálou cestovního ruchu Jižní Moravy a spolu se v letošním roce, to je v roce 2013, podařilo otevřít Vinařské muzeum, které je jedinečnou nebo ojedinělou akcí vůbec v naší republice. Tak já bych vám chtěla poděkovat za vstřícnost z vaší strany, za velmi dobrou spolupráci a budu se těšit na další spolupráci do budoucna. No a budu ráda, když se nám podaří tady, nebo vám podaří tady přivítat co nejvíce turistů, co nejvíce návštěvníků. Tahle spolupráce je rozvíjena pod názvem Sklepní uličky a má navázat na vinařskou turistiku na Jižní Moravě a ve spolupráci s Rakouskem přilákat turisty i z vedlejší země. Jsme v Bořeticích u sídlo vlády prezidenta republiky Kraví hora v Bořeticích. Dnešní den je velmi významný pro Modré hory a pro Kraví horu, která je součástí vlastně mikroregionu Modrých hor. Máme tady v podstatě takovou certifikaci od centrály cestovního ruchu, která ve svém projektu v rámci čtyř sklepních uliček zrovna prezentuje ve svém projektu Kraví horu a tady sídlo vlády a prezidenta, což je výborné jak pro Bořetice, tak pro mikroregion Modré hory.